Ahoj lidi, tady u mikrofonu Miky a já vás vítám u nového dílu z miniher. Tentokrát je tu se mnou Samoven. Čautě. A tak se mnou, tak nás hoď do hry. Jasné. Ináč možno, že bychom potom mohli ísť aj CS-ko, kompetitívny zápas. Možno. Možno. Tak. Dobrý. Nám nadstav klecičku, nech máme. Já se sadím, že tohle vyhrám. Tak to doufám, protože nebylo by to zlé. Někdo mi volá. Mě by to vůbec Někdo mi volá. Ježiši. Omlám se lidi, že jsem musel odejít. Za tomu vyčurám všechny čestky. Samo? Kdyby něco, dole máš věci. OK, jsem zpět. Dole máš věci. OK, děkujem. LOL. Postavaj se k ním. Lebo já nemám bloky. Já nemám nič skôr. A ty si jich dal obidvoch, takže z nich budou věci, takže... Tak se tam jdi postavit. Ty máš sice bloky, ale nevadí. Čurka? Ty máš jenom ty? Já ti dám diamantový meč, ne? Já mám diamond meč. Já chci gatě, dej mi gatě. Četovaný, Dej mi gatě, prosím. A já nebudu mít chestplate, to víš. Já budu slabo obrněný. Prosím, davaj. A ty fuller, já tě budu kryt. No dobré. Tak mi daj luk, prosím tě. No to radši si nechám ten luk. LOL. Ten typek se snažil skočit a hodil dobrou držku. Ale teď je to tu asi nič není, že? Idem do středu, OK? Tuto hru som raz hral a vyhral som ju a to som mal ďalší... Daj bacha. Hej, zdá sa mi to, alebo iba pri tejto mape som mal samé telefonáty. Ja som to hral aj sám. Mal som tu... Ty kamo, on je zapatý, bacha na neho. Aha. Tak já jsem trošku spadl, jsem měl menší držku. Nevadí, tak to post. Tak jsme neskončili první, což je docela špatný. Lebo tam volaj zapatý týpek. Ano, tam tak nás tam hoď. Bežím. Ináč je to nějaké ranked. Co? Nevím, čo to je. Hoď nás, davaj. Ok, dám nás do další týmové. Já jsem zrovna otevřel mystery box, jak ty jsi to spustil. No si mal povedať, au. Počkej, no. To zveď. Máme krásně zlatou klec. Já mám dobré věci. Já mám velký šitky. Chceš nějaký armor? No, můžeš. Na, helma. No, jako... Nemáš šipy? Mám aj luk, aj šipy. Davaj. Já mám power 3 luk. No, to taky. Tak dám ti 10 šipov, ne? No. S tím by si mohl někoho zabít. Lebo já mám 20 iba šipov. Díky, mám taky 20. A mám normální luk. Aha, Tak si to mohl dať mně, aby som to nějak pošefil. Oni mají anti-knockback, tyto dva typkovia. Jeden je down. Tak pojď mi s tím pomoct. Já nemám už šipy, pojď mi nějaké. Ne, ty máš 15, já nemám power 3. Já mám power 3 a jsem už jednoho zabil. Tam jsou věci z něho, musíme tam jíst. A já nemám bloky, pojď. Tak se postav. A moje jsou věci, je ti to jasný. Bež. Kamo, ty tak zletěl dole, nič z něho nezostalo, ale mám 3 HPčka. Já mám 3 HPčka. Ty žiješ? Ano. Já jsem jeho zhodil, ne on mě. Tak úplně nemám žádné věci.
Aha, tady je týpek. Tak já jsem hodil kvůli tové držku. Kde jsi byl? Ty mi říkáš, jdem na ten ostrov. Já jsem mal HPčkom. Ale on je na tom ostrově, kdyby něco. Ne, já jsem už zabil. Ne, on tam ještě jeden. Dobré, mám regeneraci. Takže je to teda ještě 5. No super. 5. Jdi na střed to pošefit. Na středu je jeden, to bys dal. Ano. Máte stejné věci. No, podobný. Lenže pokud je to ještě jeden typek, tak se má bude snažit zhodit. Ale kdyby mě zaujímalo, kde je. Na středu. On se tam telepoval, alebo čo? Ale je tam vlevo. Vrať se zpátky. No, a tam, ale já jdem na střed. Nejdi po nich. No a keď půjdem na střed, jen toho pošefím, tak bude lepší. No, ale líbí jezdíka po tobě. Já, pojď. A jump. Uj! Samozřejmě to. Seš No, noob. postaral jsem to. Seš noob. Ale jsem druhý, tak čo? Ale sfailil to, seš noob. Větši si ty. Sfailil to, seš noob. A on tě zabije typek ty kokos s vecami, že je normálně skoro nič moc, úplně veci, ty kokos. Dělej, pušť to. Pušťám to. Dobrý, tak. Musíme jako arénu vyhrát. Já ti samo říkám, že to musíme vyhrát. Jo, toto je dobrá arena. Ak najdeme ten dobrý domček, doufám. Jaký máme domček? Já nevidím ten domček. Hej, ten dobrý domček je před náma. Jsem vybral zatím tuhle goldovou kles, to se mi docela líbí. Ne, to je střed. Máme úplně na hodnou věci, teda aspoň já. No, ty máš 2 čestky, tak ticho buď. No, OK, tak pri konci se to nějak vrátil. Mně vážně spadl diamantový meč dolů. Hodil jsem do poison. Já jsem down, kdyby něco. Samo mi krak. Jdi tam. Jak to pust? Mám se když tak případně zamenšit lagy. Dobrý, FPS. To ještě nepouštěj, já tady něco se pošefit. Ano. Jo, to je dobrá mapa. Tak. Ještě OK. Doufám, že už lagy nebudou. Dobrý, nejsou. Mě to nelaguje. Moje jsou teďka 2 čestky, je ti dostný. Dobré, já si berem tu hore. Tvoje jsou ti dole. No já nemám armor. No, myslíš, že já jo. Takže ta čestka tam to je moje. No a to bylo v té druhé čestce. Jasně, jak si nasadíš všechny ty věci. Boty. A tento týpek nás zabije. A mě shodil. On má srovnat poison. A ty jsi mrtvý? Jo. Ty jsi zomrel ještě skoro než já. Lebo mě ten týpek z nějakého důvodu shodil. Čekaj, jdu otevřít nějaký box. Tak nejdu. Má 900, tak to pust. Ne, jdu otevřít mystery box. To si povedal dost skoro, keď jsem na to už klikal. Jsi takový hajzl. A dáme si kraj. Škoda, že já nemám žádné kity. Mám kruta. Nube. Tak sorry, že to nehrávám každý den. A taky ne. Sorry, že hrávám jiné hry. Jaké? Don't Starve a takéto. Ty jsi taková fakt čorka, no má. A ty jsi zobral chestplate diamantový, tak ticho. Tak moje tahle čestka. To si nechaj. Jste jak velký hovno. Vidím. Ty tam máš než oba 2 meči, tak aspoň jedna, tak mi naval ten diamantový, když mám lepší brnko. No. No dobré, v pohodě, já mám ten... Ups, já jsem ti hodil tu onu helmu. Z toho helmu. Mám regendy věc. Ten to je lepší. Jsem ale mu hodil držku dobrou. Máš nějaký bloky? Ne, nemám, 20 bloků. A tam nejdem, protože oni to tam mají volné. Mají kůle sněhové. Dělej, postav se, zada. Půjdem. Stav. Házím regen, samo, házím regen.
Ne, ještě ne, oni zdrhli už na střed. Ale našek jo, pojď. Tady na středu Teraz, hodím. pojď. Kde jsi? Na, hazard. 4, ja mám poison, potom sa mi vyhýbaj, lebo ja to budem hádzať. Jdu z jedné strany, teď je z druhé. Jeden dostáva už. Jo, typek dole. To si ty, fuj, ja už som sa posral. No proto je damage. No, sobral si mi ten diameč. Jo, sorry, no. Tak ty máš ještě nějaký věci, když tak. Ináč mám potom pre teba 4 goldy jabka. Pozor! To je Blaze. Ne, to máš gold jabka. Pojďme do četky. Pojď sem, Pojď, tak hazej. Já ti hodím 4. No, tady máš 10 TNT, tady máš 10 TNT, aby jsme každý měli půlku. Sebral jsme ty gold apple. Aj tu helmu. Co jsem ti chcel dať. Tak mi hoď to gold apple, nice. Máš ich. Chestplate máš, boty nemáš, ale to je jediné, čo nemám, to já jsem ti sebe. Nemáš gaci nějaké? Já mám, ok. Mám boty, pozeraj, ale nič moc. Pozri, pojď si po ně. Nerob, ještě že zabije. Já se žeru gold apple. Nejsou to nič moc boty, ale aspoň niečo. Počíteme dole. Nedá se to odrážet, od Blaze to se nedá odrážet, co? Ne, iba od oného, od Gasta. To je fakt ten hajzl, ten... Já jsem se sjedl gold apple a mi to nedalo. Aha, lebo sa to laguje ten oný server. Aha, samo. Kamo, týpek! A týpek za náma. Ten je můj. Jsi taková výžírka. Si mi zobral všetky veci z něho. Pomakáčko, kamo, má jako play auru. Viděl si to? Jak na jako dělku ma hitoval? Ale Jakube, co od nás tak nespustil bez zmíň z nás. Ale nie, to prostě já jsem už letěl, já už jsem byl 10 bloků od něho a on ma To je zabil. naprosto. A ten typek dobrý. Čekej, nepouštěj to ještě. Nepouštěj. Dobré. To se laguje, mi to pořád vrací. Omlouvám se lidi, fakt za menší lagy. To nejsou moje lagy, to jsou lagy serveru. Tak já si zoberám svůj gang, zombikou, gangbang. No, tak mě to vyhodilo. Ne. Dobrý, už jsem zpátky. Ale nespouštěj to stejně, jako to může já se jdu otevřít celou tu soul blbost. $200 korun mi to dalo, wow, to potřebuju. Teď otevřu tady ten box. To je jedno, postav. Nebo půjdeme na jednu minihru, Já jsem to spustil. To je jedno, tak pak půjdeme na nějakou jinou minihru. A co si zahráme teda? Pak si dáme The Walls, možná takovýho můžeme pak dát. Ne, já nechcem The Walls. Ježišmarja, najviac hrozná mapa na svete. OK, takže hneď čo prvé spravíme, pôjdeme pre tieto česky dole a hneď tam dole, čo je pod nami, chápeš? Já půjdu. Takže naša taktika. Ježišmarja, som tam mal 2 veci v čestke. Tento je plný mečov. OK, já mám veci. Já taky, tak trošku. Pojď, tu. Čekej. Ty máš armor, no není moc. Pozeraj, mám tu pre teba meč. Já mám meč. Tu máš meč. Já mám meč. Samozřejmě bacha. Ty vole, To jaký měl. Čo? To jakou měl. Tak toto nechápam. Toto som tak trochu... Asi som retardovaný, ale... OK, na jakú minihru teda pôjdeme?
What the fuck, co ten týpek měl? TNT Games, to je. TNT? TNT Games. Ano, dáme si TNT. Tak dáme. Ti ukážu, kdo to je profík. Já to nejsem. No já vám ukážem pekného prostě profíka, který vyhraje. Jasně. Ne, to je jedno. Jo, to je tady ta mapa. No, tak toto bude ještě sranda. No, tak... Aha, na té mapě 24, jasně. Ježíš, počkej, když to zabijem. Já tě budu schválně podkopávat. Beseru. Jeseď. Kaka. Je, veď. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Cikani, čurujeme železo, všechno, co vidíme, je naše od Tejcka. Tak toto bude ještě sranda, protože já ten terán budem hrát vynikající dobré. Já jsem hnedka spadl k tomu, že jsem to laglo. No, protože je to Robíš si prdel, mě se... No, tento server se laguje dost, no. Tak můžeme mít UHCčko půjdem pak. No, UHC raniž to... Ne, to ne, to je na dlouho. Právě. Ještě já jsem padl, Já jsem padl taky ještě, já jsem... Co to se takhle laguje? Čau sama. Kámo, to ne. Já jsem na předposlednom, toto nesmím zkazit. Já jsem na posledním, mě tady podkopá nějaký chujus. 5 nado mnou. Čo, to se jak lago? Já jsem na prvním. Úplně hore si? Jo, Ne. to je s nějakým typkem. Ne! Co? Nejdem se srandu, já tady jenom skáču jako duch. To je jedno. Tak teďka půjdeme na Epic Cube, nebo jak to je? Ne, nepůjdeme nikam. Ale pak se dáme UHCčko po videu. No, můžeme. Tak teď, no dáme to, tak kde to zase je? Ne, dáme si ještě jednu hru TNTčka. Tak pak dáme Vampires, protože nevím, co to je za minihru. Ani já, a nechcem to teda hrát. Je to pust. Dělej, pust Počkej, to. Vampires, alebo tak nějak? No. Nenáhodou Wizard? Nie. Nevím, čo je to Vampires. Ježišmarja, ne! Takováhle malá, ježišimarja. Toto dopadne. Tuto mapu som ešte ani nikoho nevidel natáčet, takže... Tak se Toto bude rychlý koniec, no. Tuto mapu si ani nesmím užít, no. Lebo to je tak malinká mapa, že prostě to se nedá ani hrát. Mě tady podkopala Hej, na druhém poschodí, jaké je velké, ne? No. Hej, lidi, neběhejte za mnou, to je jaký chuj jsme podkopal, to je fakt kretén, vole. To se laglo zase. Ale já jsem na předposlední. No, já jsem tady s tebou, vole, čus. No tak já jsem... Hej, ale dobrý server má lagy. Hej, Samo, pojď sem. Pojď tam, kde jsem já. Ahoj. Ahoj. Já skoro podkopal ten týpek. No, taky. Jak tam probíháme pohodle sebe. Co si robíš srandu, to se laglo? Proč se to tak laglo, jenom utíkám a mi to laglo a spadnu dolů. Že on se to lagne, vrátí tě do nás zpět a prostě pak... A najednou jsi dole. Sama, já ti jsou nado mnou. Sama, mik. Sama tě jdu podkopat. No pojdeš. Ahoj. Mikrák, pořád. Ne. Skončil jsem 7, kolika tady seš ty? Já nevím, já ještě žijem. Budu spektátorovat. Já jsem určitě v top 5. Tam v top 6 ještě. To vyhrajem, to tam mám. Jasně. To nedáš asi. Ale Marvex tohle brutálně dává. A i mně by to išlo, len vieš to, keď sú tie lagy, aby som bol ešte hore. Ja som hral na gamerovo... Dobře ti to vrátilo. Nevadí. Tak teďka dáme to Vampires, nebo co to je boví. A já nebudem dávat nějakou kravidu, čo Ne, dávaj, vyzkoušíme to. Ježišmarja, no super, to dopadne. Počkej, PvP run. Nedáme to? PvP run ani nechci vědět, čo to je.
Ne, dáme to, pojď. Ne, já už jsem dal to Vime Pierce. To plus, dobrý. Pogledajme, co to je. Spawn options. Human. Ty vampírs. Daj si toho normálného, půjdeme za obidva normálních. Tak human. Ale co by tu upír, vole? Já budu upír. Upír budu, upír. A čo myslíš, že jsem si dal já? Upíra. Já jsem tě chtěl zabít, no nevadí, půjdeme Vime Pierce, budeme spolu tam vraždit. Počkej, já vím asi, o čem je tato minihra. Já ne. Já, že nás nezvě chytit. Uvidíš za chvíli, o čem je tato minihra. Vlastně je tu tma a my jsme vlastně ty Vampirs, ty, kteří zabíjají těch normálních lidí. Jsem za tebou, vole. Čus. Hej, Samo, pojďme se semka kempnout, pojď. Ale nie, my budeme vraždit těch obyčejných lidí, takže my musíme jít za nimi. Tady se vražděj, vole. Já i traja Vampirs a já ještě nejsem Vampirs. Mám mal HP, mám mal OK, HP. tak my se nestaneme Vampirs, já se kempnem někde. Už jsou tu aj zombíci, ajaj. Já jsem v nějakém pekle nebo v čem? Já nevím, mně se točí hlava. Redstone Beach. PATH. Okay. Já nevím, kdo jsem teraz, jestli jsem... Já jsem v nějakém 2.5 nebo v čem? Čus? Já jsem si teraz není jistý, že či jsem Vampirs, alebo normální hráč. Taky ne. Ty jsi zlý, ty jsi proti nám, takže ty musíš útočit a já jsem ještě dobrý, já jsem ještě živý. Samo? Ne. Já tě nebudu zabít. No, vidíš, že to jde kamarád. Možná. Já mám speed a night vision. Hele, Samka někdo zabil. Samuelko někdo zabil. Hehehe, trololaj. Samo je down a Samo je down. Samo je down. Ale po téhle miniře už to ukončíme. Tak. Ty jsi pak umřel? Ano. Troll, dobře oni. Tak double kill, pojď! Vám dává, to jsem dal teraz jaký kill. Se koukni, kolko jsem jich zabil. Jsem ale hovát. Jako ty zombíci jsou s náma, nebo co ty vole? Jich nemůžeš vraždit, to jsem jediné zatiaľ tomu pochopil, že my prostě nemůžeme vraždit. Ajaj, někdo má hitol. Česko vraždění, co vidím. Já jsem jako žádného upíra se tě nepotkal. Tak, lebo upíry jsou vlastně ty tmavý s červeným oblekom. Či s čiernym oblekom. A vlastně ty dobrý, ty jich musíme vraždit. Ty jsou zlí. Jsou proti nám. Tak ty je musíš prostě vraždit. Pochopil jsi? Vlastně... Jo, hej, tady byl nějaký týpek. Červený, ne, to je náš červený. Červený nickname a černý armor je náš. A už jsou jenom 2, to dáme. To je naše. To jsem po první minihře, kterou vyhrám. Aha, tak my ju prehrajeme tuto hru. Ne. Jo? Aha, 4. kolo. Už ho vidím, už jsem ho viděl. Věcej zombíků je. My jsme tady s typkem zahlídli. Když on tady lítá, to je fér. On je nad náma. Aha. Nice, vyhrali jsme. Takže tohle by bylo zatím pro tohle video všem. Dáme ještě Já jednu. se s vámi loučím a zatím čau. OK, tak čau tě.